Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu, která je označena i tři. Začneme prvním cvičením, kde máte již přečtené zadání. Ano, přečti sloupce. Budeme číst sloupce slov, ale pozor, tady jsou delší slova, slova, která obsahují tři slabiky. Na to se musíme připravit. Nebojte, nic utíkat nebude. Budeme číst společně. Jdeme na to. Sype. Tady to máme znova, ještě jedna slabika k tomu. Tak, jedeme společně. Sypeme. Nádech. Sypete. další kratší slovo. My je. A přidáme slabiku. My Myjete. My jete. Já sa, čteme všichni, a přidáme slabiku. Já sáme. Já sáte. Pije a přidáváme slabiky, Pijeme, Pijete. Výborně. Takže jsme si prošli celé cvičení. Nyní poprosím, abyste přerušili video. Celé cvičení si samostatně přečetli. Vraťte se, ještě budeme číst společně a máme tady nějaké interaktivní cvičení. Takže držím vám palce, ať se vám daří. Děkuji. Tak jdeme ještě jednou společně přečíst toto cvičení. Jdeme číst sloupce. Sype, sypeme, sypete. Druhý sloupec. Mije, mijeme myjete. Třetí. Já sa, sá, Jásáte. Já Poslední sloupeček. Pije, pijeme, pijete. Výborně, jde vám to. Tak, odskočíme k interaktivnímu cvičení. No a teďka poslouchejte, co nám kolega řekne za slovo a potom mi ho nadiktujte po slabikách. Sypeme. Tak, a slabiky. Si p me složili jsme slovo sypeme. Pěkně s důrazem. Sypete. A pozor na poslední slabiku. si p te Ano. Mijeme. Mhm, diktujte. My Mi je me. Mhm myjete? My Mi je te. Já sáme. Já sáme, říkal, jo? Já sá me. Já sáte. Já sá ta aha bema bema mhm b ye ma beta b ye ta Výborně, tak to by nám stačilo. A na závěr, kdo jste vydrželi až do této chvíle u tohoto videa, si přečteme všechna slova, ale jako malá písmena, zapsaná malými písmeny. No a toto cvičení děláme jinak než po sloupečku. To děláme tak, že čteme řádky. Jdeme na to. Sype. Mie. Jásá. Pije. A teď k tomu přidáme slabiku me. Nadechnem se. Sypeme. Mijeme. Jásáme. Pijeme. A nyní se slabikou. Ten na konci. Sypete, myjete, jásáte, pijete. Výborně. Já si myslím, že jste opravdový čtenáři.